My se snažíme vyhledávat choroby, které se dají zjistit, diagnostikovat ještě předtím, než se vůbec projeví, a proto miminko to je veliký benefit. Každý den s malým človíčkem je dobrodružství. Odhalte s nami začiatky putovania rodičovstvom. Dobrý deň, moje meno je Alexandra Mamová, pracujem na gynekologicko-pôrodníckej klinike v Bratislave na Kramároch a chcela by som vás pekne privítať v ďalšej časti podcastu Baby Talk. Dnes sa budeme rozprávať o začiatkoch s bábätkom a hlavne o starostlivosti o bábätko, a preto tu mám pani doktorku Kateřinu Karolovu, ktorá je pediatrička a ktorá bude hlavne rozprávať o tom, čo vás v prvých týždňoch čaká s bábätkom, ktoré si prinesiete domov z pôrodnice, ale budeme sa rozprávať aj o tom, čo vás čaká ešte v pôrodnici. Já vás všechny zdravím, jmenuji se Kateřina Karolová, jsem dětská lékařka a jsem maminka 3 malých kluků, takže mám i osobní zkušenosti tady s těma záležitostmi, které se týkají miminek. Já jsem chtěla tady tu epizodu začít tím, co se děje po příchodu z porodnice, nebo spíš jak probíhá první prohlídka u pediatra a jak probíhají ty všechny ostatní prohlídky u obvodního lékaře. Důležité je, aby maminka, která je těhotná a chystá se k porodu, už věděla, ke kterému obvodnímu lékaři bude chodit, aby se u něho zaregistrovala. A je to vlastně i věc, kterou žádají v porodnicích v České republice určitě, nevím, jak je to na Slovensku. U nás takisto. Musíte zahlásiť po príchode na pôrodnicu meno pediatra. A ten vlastně po porodu se přijde na to miminko podívat. V Čechách to je tak, že ten pediatr přichází domů a je to z důvodu, aby se podíval, jestli jste připraveni, jak vypadá to prostředí, a vlastně v tom domácím prostředí vás i seznámil s tím, jak se o to miminko starat. Já sama jsem byla teda dost nervózní z té prohlídky, protože po tom porodu jsem byla úplně vyřízená, vyčerpaná. A představa, že mi tam přijde návštěva, která bude hodnotit, jak to tam je, tak já jsem si říkala, musím něco napéct, musím uklidit, jo, to vůbec není důležité, to opravdu o to vůbec nejde. Tam jde o to ukázat, jestli třeba moji pediatrii nejvíc zajímalo, jak mám koncipovaný přebalovací pultík, jestli ho mám někde u vody, ona tak jako kdyby propagovala, aby to miminko mělo vlastně čistý ten zadeček, aby jsem to měla blízko, aby to bylo bezpečné. Ona mi spoustu věcí vysvětlovat nemusela, protože věděla, že jsem jako pediatr, ale pro ty maminky je důležité vědět, aby ten přebalovací pultíček byl vlastně měl nějaké zábrany, aby se to miminko neskutálelo z toho pultíčku, aby to mělo blízko k té čisté vodě, která je takový základ pro ten zadeček. Toto, čo hovoríš, je veľmi zaujímavé, lebo u nás to tak trošku inak prebiehalo celé. A naša pani pediatrička ju tieto podmienky až tak nezaujímali, respektíve ani slovo mi nejako nenaznačila, že by malo byť niečo inak alebo tak, ale naopak veľmi trpezlivo odpovedala na všetky moje otázky o priberaní, nepriberaní, o takých bežných denných samoobslužných činnostiach, ktoré ja som mala problém s tými 2 deťmi proste sa nastaviť nejaký režim. A to možná podotkneme, že jsi měla dvojčátka, že někteří posluchači to nezaregistrovali během předchozích epizod. Áno, áno. A ešte boli také hraničné váhou, čiže my sme na tie prehliadky chodili aj častejšie. Hej? Tak ako bežný novorodenec 4-kilový, 3-kilový, tak sa tam tak dbalo viac o to, či priberajú, či prospievajú, či sú napapané a či ten obsah tej plienky je taký, ako má byť. Já jsem ráda, že jsi zmínila to častější, protože mě třeba jako pediatra strašně stresovalo, že nemám v hlavě přesně, který termín mám jít paní doktorce z obvodu, kdy se budeme očkovat. Jo? Říkala jsem si to, já bych přece měla vidět, ale tím, že jsem nepracovala jako ambulantní pediatr, tak jsem to v té hlavě neměla. A vlastně to je také uklidnění pro všechny maminky, které to tím tuplem neví, kdy mají jít s děťátkem, co je čeká, jak často to bude. Právě proto, že každé to miminko je jiné, ta paní doktorka z obvodu si to hlídá a je důležité se jí na všecko vyptát, vlastně poslouchat, co jí říká té mamince ve smyslu dodržovat ty prohlídky, snažit se nezapomenout, a hlídá to vlastně i sestřička, která třeba posílá termíny těch očkování nebo termíny další prohlídky, hlídá se ta váha, tak v podstatě se spolehnout tady na tyhle odborníky a jenom jim naslouchat.
Áno, no. Mne sa ešte veľmi páčilo, že vlastne tie poradne pre tieto veľmi, veľmi malé babetka sú oddelené od tých chorých detí, majú špeciálne hodiny, ktoré sú vyhradené len pre malé babetka, ktoré sú zdravé a tým pádom som sa ani nebála, že budem chodiť niekde do čakárne, kde sa tie deti nakazia a ochorejú mi a potom nebudem vedieť, čo s nimi a budú mať sopliky a horúčky. Takže to bolo veľmi dobré a veľmi veľký benefit naozaj je ten, že ten pediatr príde aj domov. Takisto ja veľmi odporúčam vybrať si dobrú pediatričku, ktorá má dobré referencie. Ja naozaj doteraz, kedykoľvek jej napíšem SMS-ku, že sa mi niečo nezdá, tak ona veľmi reaguje takto alebo mailom. To bolo im moje vlastne dve podmienky. Hľadať pediatra, ktorému sa dokážem domailovať a dovolať. Hej? Lebo to je často problém u tých pediatrov. Neviem ako u vás, ale u nás je to veľký problém. Já tady ten problém jsem sama teda nepocítila, ale nevím, jak je to u ostatních. Každopádně u nás je to přesně tak, že když přijde maminka s maličkým zdravým novorozencem na prohlídku k doktorovi, tak má oddělenou čekárnu, má i oddělené vlastně časy, kdy tam chodí ty děťátka, takže tam je to riziko, že se nakazí strašně maličké. A ještě, když jsme zmiňovali tu první prohlídku, tak bych chtěla zmínit takzvaný ambulantní porod, který já jsem teda zažila poprvé v Německu, když jsem pracovala, kde to bylo docela časté. V podstatě se to řešilo už během toho porodu, že maminka odjde dřív a teď jaké nároky jsou kladené na nás, jako na pediatry, kteří jsou v té nemocnici. Já jsem už tenkrát jsem to nedokázala pochopit, proč někdo dobrovolně prostě odejde během pár hodin po porodu jako domů a vlastně si to nechá na sebe všechny tady tyhle věci, o které by si jinak postaralo v nemocnici. A tím tuplem, když jsem pak já sama porodila, měla jsem první dítě, tak já jsem si přála tam zůstat. Já jsem vůbec nechtěla odcházet domů, já jsem byla šťastná, že někdo prostě se postará o to, že se najím, někdo mi to díťátko pomůže přebalit, ukáže mi, co s ním, nevěděla jsem si rady, takže já jsem rozhodně domů nechtěla. A ty ambulantní porody nejsou z toho pediatrického hlediska jako nepodporujeme i z důvodu, že během těch prvních hodin probíhá takzvaný screening u těch dětí. My se snažíme vyhledávat choroby, které se dají zjistit, diagnostikovat ještě předtím, než se vůbec projeví a pro to miminko to je veliký benefit. A když ty maminky vlastně odejdou z té porodnice a mají takzvaný ambulantní porod, tak potom jsou nucené tady ty prohlídky si vlastně dodělávat postupně sami nebo na vlastní triko, je to takový jako problém. A povieš nám, že aké všetky vyšetrenia to babetko absolvuje po narodení, aby sme mali predstavu o tom, že aký objem práce si tá matka naloží na seba, namiesto toho, aby to nechala teda na tých doktorov. Ja teda ambulantný pôrod neodporúčam, ale zároveň chápem, že ho volia väčšinou matky, ktoré majú už predošlú veľmi zlú skúsenosť so zdravotníctvom alebo so tou zdravotnou starostlivosťou. Takže ja to neodsudzujem, ale v zásade je to komplikácia pre mamu, pre pediatra aj pre všetkých zúčastněných. Přesně tak, já mám úplně stejný názor, já to taky jako neodsuzuju, jsem schopná to pochopit i po té, co jsem já sama vlastně 3krát rodila, pokaždé to bylo jiné, i to složení třeba těch lidí na té porodnici, nemyslím tím personál, ale i ty třeba ostatní maminky, jo, že jsem sama pocítila, že mě to vyčerpává. Měla jsem vedle sebe maminku, která neustále jí pípal mobil ve dne v noci a já jsem z toho byla tak vyčerpaná, že vždycky, když mi uslo dítě, tak mě někdo vzbudil nebo to dítě někdo vzbudil. Takže jsem to dokázala pochopit, že některé maminky jako prchají z těch zařízení, aby měli ten svůj klid doma. Ale je důležité a je to super, že to ten systém nabízí a že to je tak propracované, aby se určitě vyšetřily ledviny, jestli jsou v pořádku, kde se vyšetřují ultrazvukem. Jmenuje se to takzvaný ultrazvuk ledvin. Tam se dá poznat, jestli jsou vůbec ty ledvinky v pořádku, jestli jsou tam dvě. Například můj manžel zjistil až teď v dospělosti, že má jenom jednu. Je možné, že ageneze ledvin, nebo spíš ne ageneze, spíš, že se mu ta jedna během života ztratila. I takové případy jako jsou, ale každopádně tohle by měl zamezit ten screening, že zjistí, jestli tam není rozšířená cesta močovodu, kde potom to děťátko by mělo být sledované v nefrologické ambulanci. To jsou ledvinky, pak se kontrolují kyčle, jestli tam není vrozená dysplázie kyčlí, taky pokud se to potvrdí na ultrazvuku kyčelního kloubu, tak se dá předcházet tomu, aby to děťátko, aby se mu dobře vyvinuly ty kyčle, tak se dělají opatření. Když ta maminka odejde, tohle vyšetření se neudělá, tak potom už většinou to jako je těžko realizovatelné. Pak se tam dělá vrozená katarakta, to se vyšetří očička tomu děťátku.
A pak se tam dělá novorozenecký screening jako takový z krve, který asi ty maminky nejvíc děsí, protože si představují, že to miminko je 2 dny na světě a už do něho chceme píchat. Je to maličký vpich, většinou ty děťátka to ani nepocítí, je to na patičku, bere se to na takový filtrační papírek, posílá se to do laboratoře a postupem doby se vlastně dá vyšetřit čím dál tím víc chorob. Momentálně to je, myslím, snad 18 chorob, které se dají zjistit. Musí to být choroba, která je dobře detekovatelná, která se dá léčit, která má poměrně velkou incidenci mezi těma lidma, to znamená, že to není úplně naprosto raritní onemocnění. A zmíním třeba fenylketonurii nebo onemocnění štítné žlázy. A když se o tomhle onemocnění ví, nebo spíš pokud dojde výsledek pediatrovi, protože ten výsledek toho screeningu se v České republice teda zasílá jenom pokud se na něm něco nezdálo. Pokud je v pořádku, tak ten výsledek nechodí, bere se to, že to bylo negativní. A pokud nebyl v pořádku nebo se jim něco nezdálo, dají vědět a musí se to doplnit, to vyšetření. A to neznamená, že to miminko je nemocné, taky spousta maminek se bojí, teď jsme nemocní, čtou si na internetu, co to znamená ta nemoc a jsou úplně vyděšené, je to zbytečné, je to prostě jenom jako potvrzení, zkusit znova, jestli tam je opravdu všechno v pořádku, nebo to byl nějaký omyl a až pak se postupují další kroky. V každom prípade, ja keby som bola mamou, ktorá má práve novorodenca, tak by som chcela vedieť o ňom čo najviac. No. Ja takisto, keď som bola mladšia napríklad, keď som čakala napríklad svoje deti, tak mi to neprišlo až také dôležité. Mala som 27-28 rokov, život bol gombička a ani mi nenapadlo proste si dávať nejaké navyše screeningy, trizomy testy alebo niečo podobné. A teraz naopak so svojimi skúsenostiami a vedomosťami by som chcela vedieť čo najviac a čo najskôr. Lebo je to dôležité preto, aby sme vedeli tým chorobám predchádzať, aby sme ich vedeli liečiť správne, aby sme vedeli podniknúť dietné opatrenia alebo režimové opatrenia také, aby tí deti mali čo najlepší štart do života. Lebo to asi všetci chceme, nie? Aby sme mali podľa možností čo najzdravšie deti s najlepším štartom do života. Já myslím, že to pramení z toho, že je to vlastně náš denní chleba, tady aspoň teda můj denní chleba, vidět ty choroby a když člověk ví, že se tomu dalo nějak předcházet, akorát to nebylo provedené, taky mi to líto. Už během vlastně těhotenství jsou vyšetření, které mají předcházet tomu, aby se narodilo něco, co se jako u miminka nějaká nemoc projevila, ultrazvukové třeba vyšetření. Některé maminky to odmítají, řeknou, že to nechtějí a že jsou smířené s tím, co Bůh dal, nebo jak to definují. A přitom tady nejde o to, že bychom, jak jsem si zmínila, trizomie nebo nějaké genetické vady, Patau syndrom, Edwardsův syndrom, to jsou jako kdyby nemoci, které třeba vylečitelné ani nejsou, ale jde o to, že pokud je tam něco, co se předcházet tomu dá a vyléčit to lze nebo nějakým postupem kardiologické onemocnění se srdíčkem nebo právě s těma ledvinkama. Jo? Stačí vědět, po porodu má rozšířené pánvičky v ledvinách, pozveme vás na nefrologickou kontrolu, tam se to bude sledovat, hlídat a pokud to bude horší, dá se udělat nějaké operace anebo je to lepší a nemusíme vás sledovat vůbec. Ale je potřeba tomu předcházet a některé maminky jsou nastavené tak, že oni nechtějí, oni jsou smířené s tím, že to je tak, jak to má být, ale to mi přijde líto. No, najmä u detí, u ktorých je nejaká vrodená vývojová vada srdiečka, je ten manažment veľmi dôležitý. To si musíme povedať, že tam je ten prenatálny screening ešte oveľa dôležitejší ako ten postnatálny, lebo pri narodení sa potom vieme zariadiť. My ako lekári a vy ako pediatri, ktorí s tými deťmi pracujú a odosielajú ich do detských kardiocentier, viete potom, čo po tom narodení robiť. Kdežto keď sa to zistí po narodení a to dieťa nie je zaliečené včas, poslané do detského kardiocentra včas, tak jeho výsledky alebo teda možnosti sa výrazne znižujú. Hej, Přesně týmto. tak. Přesně tak a v tomhle bych chtěla vyzdvihnout zdravotnictví, které máme k dispozici v Čechách a jsem přesvědčená i na Slovensku, že to tak je. Ta propojenost, která mě třeba strašně chyběla v Německu. Když jsem pracovala v Německu, tak tam chyběla taková návaznost, kterou jsem považovala za automatickou ve vyspělém zdravotnictví a pochopila jsem, že to tak není, že prostě
U nás v Čechách, když bylo dítě, které se narodilo předčasně, tak si ho okamžitě převzalo do péče neonatologická ambulance, do které vlastně se dochází během celého roku a tam si ho přímo neonatolog kontroluje ten psychomotorický vývoj, jestli je v pořádku. Současně tam probíhají rehabilitace. Rehabilitační rozhodne, jestli bude Vojtova metoda, Bobatova metoda. Jo? Současně ho sleduje neurolog automaticky, jo? Že vlastně tady tyhle ty oblasti jsou spolu propojené a cokoliv je špatně, tak na to naváže další oblast. A maminky, které se rozhodnou, že tohle prostě absolvovat třeba nechtějí nebo si myslí, že to není až tak důležité nebo podstatné, tak vlastně připravují to miminko o tu šanci mít úplně normální, bezstarostný život, ač to na začátku tak nevypadá. Áno, u nás je to tiež veľmi podobne. Navyše, ak je pri tom začiatočnom screeningu v nemocnici zistené čokoľvek, čo sa im nezdá, my máme vedľa hneď detskú nemocnicu, kde sú všetci špecialisti, takže vieme tam odoslať dieťatko na vyšetrenie ešte počas pobytu v nemocnici, čo je obrovská výhoda. Uh-huh. A to souvisí i s tím ambulantním porodem, teď jak jsi to zmínila, že pokud to děťátko odejde z porodnice, tak už se v podstatě na tu porodnici vrátit potom, pokud má nějaký problém. Třeba často děťátka po porodu zežloutnou. Říká se tomu novorozenecká hyperbilirubinémie. Je to víceméně akt, který je velice častý, takže to není nic jako na co bychom nebyli připraveni, ale je dobré, když to miminko leží na oddělení, my to můžeme průběžně sledovat a rozhodnout, jestli už potřebuje nějakou léčbu nebo nepotřebuje. Když ta maminka odejde domů s informací, kdyby bylo žlutější, tak hned přijďte. A to je zbytečný stres pro tu maminku. Některá to ani nevyhodnotí, že to děťátko je žluté a přijde a potom může docela pozdě třeba. A hlavně nemůže se vrátit zpátky na novorozenecké, kde jsou přece jenom dětští lékaři víc specializovaní jenom na ty novorozence. Musí být přijaté na dětské z hlediska infekce a hygieny. A na tom dětském je to pro klasického děckaře zase až moc malé miminko, se kterým si neříkám neví rady, ale je to prostě už mimo ten jeho klasický obor. Takže, jak jsi řekla před chvilkou, komplikace pro personál, pro maminku, pro miminko. Áno, hlavne aj tie možnosti fototerapie podľa mňa nie sú až také ako na tom neonatologickom oddelení. Přesně tak. Čiže sú to určite komplikácie. No ale vráťme sa teda k tomu, že keď už sa vrátime s tými deťmi domov, také bezradné, že čo potom? Že vlastne ako je to u vás? U nás napríklad sme dostali knižočku od pediatričky a tam bol vždy nejaký návštevný termín, kedy sme sa mali dostaviť. A chodili sme teda pomerne často tie prvé mesiace, každý týždeň, 2, aby teda pediatrička videla, či prospievajú, či priberajú, či ten psychomotorický vývin je zhruba taký, aký by mal byť. Ako je to u vás? U nás je to úplně stejně. Ty prohlídky na začátku jsou častější, pak se ty intervaly prodlužujou. Tu pediatryni vždycky zajímá, nebo toho pediatra zajímá, jestli to miminko prospívá, jestli přibývá na váze, jestli se daří kojení, což je něco, co samozřejmě se propaguje a je to správně, že se to propaguje. Trochu mě mrzí, že já jako pediatr jsem si musela projít až osobní zkušeností s tím, když se kojení nedaří a musím hledat nějakou alternativu, tak jsem to brala jako selhání, protože jsem v podstatě byla masírovaná jak ve škole, tak společností s tím, že nic jiného než kojení neexistuje a já jsem z toho byla tak vystresovaná, že mě vlastně ani nenapadlo, že bych měla šáhnout třeba po umělém mléčku. Až když jsem tu vlastní zkušenost měla, tak jsem to přehodnotila, že to není žádná berlička, o kterou by si ty maminky opřely a už by se nechtěli vrátit ke kojení, že to je naopak něco, co jim pomůže překlenout třeba období, když to kojení nejde a to je to, co by měli konzultovat s tím pediatrem na těch prohlídkách, jak se to děťátko vyprazňuje, jak vypadají ty stolice, jestli to kojení, jestli teda nepřibývá, tak ten pediatr většinou zkoumá, kde je ten problém, jako jestli je špatná technika kojení, jestli není k doporučení laktační poradkyně. Čiže u vás aj laktačné poradkyně vedia byť odporúčené pediatrom? Já jsem měla jako kontakty na své laktační poradkyně z okolí, takže já jsem to nevím, jestli konkrétně jako přímo každý pediatr, ale myslím si, že je oni mají, jakože to je vlastně součást té péče, takže když se zjistí, že to miminko se správně nepřisává nebo že to kojení nejde, ty váhové přírůstky nejsou dostatečné, tak ten kontakt předá a maminka se domluví s tou laktační. U nás to bolo to trošku odlišné teda, lebo ja som teda sa snažila nejak odsávať svoje mlieko a prečítala som si všetky možné rady na internete
A potom som vlastne sa ladovala tými bylinkami, ktoré majú podporiť dojčenie a nakoniec to dopadlo tak, že som bola zúfala, pretože som nadojčila 2 deti, potom som ich odložila spať a potom som ďalšiu hodinu strávila na odsávačke a kým som skončila odsávanie, tak sa zobudili a chceli zasa jesť. Takže to bol taký kolobeh prvých týždňov, kedy som si potom povedala, že to nemá proste zmysel, že ak tá produkcia mlieka proste nenastúpila, tak asi nenastúpi. A vybrala som im umelé mlieko a vtedy sa náš život značne zmenil. Bolo to, musím povedať, že komfortnejšie po všetkých stránkach. Ja viem, že najkomfortnejší a najprirodzenejší je ten prsník pre dieťa, ale naozaj, keď to má byť s tým, že musíte odsávať, nejde to, trápite sa vy, dieťa je nespokojné, vy ste nespokojná, nevyspatá, tak je to podľa mňa príliš veľká cena za to, aby sme dojčili. Hej? Takže nejaký čas som to vydržala a potom som si povedala, že už mi to za to nestojí. Že je to príliš veľké obmedzenie v tom živote. Tam je totiž podstatné vědět, že jako osobně člověk ví, že proto udělal všechno. Jo, já jsem opravdu byla připravená, že budu kojit, nečekala jsem, že to jedobeznost, co se musí člověk naučit, že to strašně bolí, mě to příšerně bolelo, to kojení. Že vlastně energii, kterou předám tu miminku, tak je to na úkor mojí energie, že jsem vlastně já jako jediná mlíkárna v okolí na několik měsíců, takže já nemám šanci se pořádně vyspat, pořádně si odpočinout, nemám komu to dítě předat, aby ho nakrmil, protože ono chtělo vlastně jenom ty moje prsa, nebo chtělo, ono je právě nechtělo, ale já jsem strašně moje chtěla dopřát a proto jsem odmítala tu lahvičku a pak když jsem se jí vyzkoušela právě proto, abych teda zachránila tu situaci a to dítě, které bylo podvyživené, protože to moje prso mu prostě nestačilo, tak jsem to přehodnotila. Rozhodně nechci, aby to znělo jako propagace, nekojte v žádném případě, ale aby si člověk ujasnil, ano, udělala jsem všechno, zkusím a nás třeba umělé mlíčko nakoplo a ono se pak to dítě vrátilo k těm mojim prsům s úplným nadšením, protože se prostě potřebovalo dojíst, dojedlo se a pak si oblívlo i ty prsa. Tak. Áno, treba povedať určite, že to dojčenie je v začiatkoch ťažké. Tie prsia si takisto musia zvyknúť na ten tlak, na tú produkciu mlieka. Môže to byť veľmi bolestivé. Aj tie bradavky nie vždy sú prispôsobené na to dojčenie. Zvyknú tam byť zápaly naozaj v prvých 3-4 týždňoch alebo teda počas 6. nedelia. Tie prsníky si takisto zvykajú. Že nie len to dieťa, ale aj tá mama. Časté sú v tomto poporodnom období aj zápaly prsníka, abscesy. To sú všetko veci, ktoré treba poznať, treba vedieť ich príznaky. Že keď máte červené zapálené prsia a teplotu, tak treba ísť okamžite k gynekologovi. To je možná potřeba zdůraznit, protože maminky často neví. Vlastně i já sama, když mi to začínalo, ten zánět prsu, tak jsem si říkala, tak mám jít teďkon ke svojí obvodní lékařce nebo k obvoďákovi u miminka, nebo s kým to mám vlastně řešit. Ten stres z toho nevyspání, z těch hormonů, z toho, že mě samotné není dobře, potom vlastně vygradoval v to, že já jsem si vůbec nevěděla rady. Takže je dobré to vědět, opakovat klidně několikrát, aby ty maminky věděly, ano, máte problémy s prsama, nedaří se kojení, skonzultujte to s gynekoložkou. Ja si myslím, že taká prvá línia v tomto by mali byť naozaj tie laktačné poradkyne, ktoré sú veľmi veľkou pomocou pre nás, pre pediatrov, pre všetkých. A určite by som ja spätne riešila veci najprv s laktačnou poradkyňou. Keby tá videla, že je niečo v neporiadku, tak verím tomu, že oni sú veľmi dobrým nástrojom pomoci tým gynekologom, že vedia, že tu je už zápal, pošlime antibiotika treba a tak ďalej, tak ďalej. Čiže nie je hanba v tom prvom štádiu, ak je nejaký problém, si tú laktačnú poradkyňu k sebe zavolať. A určite to netreba vzdávať tak ľahko, lebo to dojčenie naozaj môže byť aj veľmi pekné a môže budovať vzťah mami s dieťaťom. Ale treba na druhej strane povedať aj, že keď je problém a ten problém je vážny, tak to určite netreba odkladať, zľahčovať ani nejako inak seba obviňovať, ale treba ho riešiť a pokiaľ sa nedá vyriešiť inak, tak potom tá posledná vec, ktorú máme, je to náhradné mlieko. A o tom si vlastne budeme rozprávať na budúce, o výžive bábätka, o tom, ako sa o ňu starať v tých prvých týždňoch a prejdeme si aj nejaké veci ohľadom výberu umelého mlieka a podobne. Přesně tak.
Těším se na příště.